OK, zdar lidi, vítám vás u dnešního videa, kde si tu dáme challenge s takovým malým driftovacím autíčkem. To potom za chvíli uvidíte. Jenom tady na začátek jednu věc by jsem vám doporučil. Dejte odběr Topinka Man a ještě Floco Beast, jsou to borci, mají docela dobrý videa. Takže tady už ho máme, je to starý Porsche 911. Koupil jsem ho na RC obchodu. Má velikost 1:64. A stálo mě nějakých 830 korun, měl jsem to teda se slevou, bez slevy stojí nějakou 1000, myslím. No, ale podle mě se to vyplatí, jezdí hodně dobře. Tak jo, já jsem si tady už takhle připravil takovýhle kužely a naším úkolem bude tam jako takhle driftem nějak jako to autíčko zaparkovat. Prostě takhle v driftu, ale já musím přiznat, že k tady tomu videu tak mě vlastně docela inspiroval Vítek. Ve svém videu koupil jsem nejmenší versus největší driftovací autíčko na ovládání, takže já doufám, že se vám bude video líbit. Jenom ještě než začneme, tak já si tu budu stopovat čas na téhletý minutce, schválně za jak dlouho to dokážu. Tak jo lidi, už jsem zpátky a mám už i výsledek. Výsledek je poněkud překvapivý, protože to je jenom 24 vteřin, což je podle mě hodně jako překvapivý. OK, takže asi se nám blíží konec videa. Každopádně vy, co máte nějaký driftovací autíčka a tak si klidně doma taky něco takového postavte a pak mi do komentářů třeba napište, jaký byly vaše rekordy a třeba mě překonáte, takže já se s váma loučím.